Když jsem před 4 lety s babičkou přivedl na svět první vydání knihy Přesvolali přešla smrt, pochod smrti očima pamětníků, nikdo z nás nečekal, co všechno bude po tomto aktu následovat. A vidíte sami. Scházíme se zde již na 3. odborné konferenci, při které v letošním roce budeme diskutovat o problematice multikulturní výchovy. V závěru našeho setkání pak bude pokřtěn nový materiál, připomínající pochod smrti, a bude také uctěna památka umučených žen, odpočívajících ve Volarech a blízkém okolí. Já bych vás všichni chtěl srdečně pozdravit, protože se dnes setkáváme na místě, které se na konci druhé světové války stalo smutným svědkem tragické události, v průběhu které či na jejím konci čekala na mnoho jejich zúčastněných smrt. Pro tuto událost se tak vžil název Pochod smrti. 20. století přineslo dvě zvrácené ideologie, nacistickou i komunistickou. Obě promítnuté v koncentračních táborech, třídní a rasové nesnášenlivosti, u nacismu navíc v plynových komorách a krematoriích, zřízených ku průmyslovému vyvražďování. Obě tyto ideologie a takové vlastní smysl pojmů dobro a spravedlnost. Zajímají ale vůbec tyto události dnes, kromě historiků, pamětníků, pomalu odcházejících přímých účastníků a jejich blízkých někoho dalšího? Vypovídající a svým způsobem alarmující jsou ankety ve školách a mezi studenty, kdy pojmy holokaust, genocida nebo pochody smrti pro ně zůstávají pouhým slovem, slovem bez obsahu a náplně. A divíme se, s mladými lidmi o těchto tématech nemluví jejich rodiče a ve školních osnovách byly a bohužel stále jsou moderní dějiny opomíjeny stejně tak. Celou válečnou a poválečnou dobu zdeformoval svým lhaním a překrucováním historie k obrazu a potřeboval svým předlistopadový režim, který tak o cíleném vyvražďování Židů, Romů, homosexuálů i tělesně a mentálně postižených v podstatě mlčel. Velmi si proto vážím a vítám formu netradičních a interaktivních vzdělávacích programů, které pracují s autentickými dobovými materiály a dokumenty. Přiblížují totiž fenomény, jako je holokaust, rasismus, xenofobie a diskriminace mladým, neznalým či nepoučitelným tváří v tvář. Každý všední den nás totiž vyzývá k hledání kořenů lidské nesnášenlivosti. Každý projev rasismu či jen jeho náznak by neměl zapomenout, ale naopak být identifikován, zviditelněn a potrestán. Se stejným cílem byl vytvořen i mezinárodní českopolský projekt Zmizelé a nalézané osudy, Memento dvou světových válek 20. století pro mladého člověka, který jsme jako Jihočeský kraj podpořili a s velkou odezvou letos v březnu na půdě krajského úřadu prezentovali. Věřím, že i letošní konference Volary a pochod smrti přinese zajímavé a plodné příspěvky a reflexe, které rozšíří oblasti multikulturního vzdělávání. Jsem si totiž jistý, že právě autentická svědectví, příběhy a dobové dokumenty v nás zanechávají emotivní a nesmazatelnou stopu. A její otisk pak logicky nedá vůbec žádnou šanci sympatiím s různými extrémními názory u mladých lidí a nepřipustí život ve světě spoutaném klinčem nějaké podobně nesmyslné ideologie. Děkuji proto panu Krejzovi, paní Krejzové, děkuji všem organizátorům této konference, děkuji samozřejmě vystupujícím a přeji si, aby se vám či nám všem společně podařilo závěry této dvoudenní konference náležitě zveřejnit a zejména v dnešní době, kdy opět mnozí nepoučení vzývají jednoduchá řešení, tak těmto názorům vystavit fotbalově řečeno červenou kartu. Přeji vám mnoho úspěchů, mnoho zdarů. Děkuji. V 19. kole 1. B třídy zajížděl vimperský Šumavan v neděli 2. května na půdu vedoucího týmu SK Vacov.
Domácí do utkání nastoupili kompletní, za to hostům chybělo hned 7 hráčů, buď z pracovních důvodů, nebo byli zranění. Do utkání vstoupili lépe domácí. Vytvořili si optickou převahu, ale dobře organizovaná obraná hra Šumavanu je do brankových příležitostí nepouštěla. V 15. minutě musel ze hřiště odstoupit vimperský Lukáš Sýs, který se v souboji o míč zranil. Místo něho na hřiště přišla vimperská naděje 16-letý Václav Pankrac. Domácí měli častěji míč na svých kopačkách, ale stále si nevěděli rady s vimperskou defenzívou. Ve 30. minutě udělal hrubou chybu ve velkém vápně Rostislav Mikeš, který místo jednoduchého odkopu míče do zázemí zvolil složitější variantu tím, že si chtěl hráče přehodit a nabídl gólovou příležitost Machovi, který tvrdou střelou do šibenice otevřel skóre. Poté vimperský Václav Cimrman při rozehrávce na půli hřiště přišel o míč. Domácí poslali míč na nekrytého Blahouta a ten prostřelil hostujícího golmana Sýse v krátké době po druhé. Do konce prvního poločasu se již nic důležitého nestalo. Ve druhém poločase se obraz hry nečekaně změnil. Vimperští měli míč častěji pod kontrolou, snažili se kombinovat, zejména pak zkušení středopolaři Uhříček, Mikeš a Cimrman. Domácí pak hrozili z rychlých protiútoků, které zdobí jejich hru. V 60. minutě se u rohového praporku uvolnil Mikeš a tvrdou střelou se snažil překonat Zdeňka Formánka ve vacovské brance, ale míč šel půl metru vedle. Utkání tedy skončilo výhrou 2-0 pro domácí. Nutno poznamenat, že domácí vyhráli zaslouženě, i když se v druhém poločase zas až tak neprosazovali a tempo hry diktoval vimperský Šumavan. V sobotu 8. května čeká vimperské fotbalisty zápas na domácím hřišti. V 17 hodin nastoupí vimperští proti soupeřům Lažiště B.